Dnes si trošku zaspomínáme na 90. Otevřeme si 5 těchto retro balíčků. Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Break, kde si otevřeme retro balíčky, které jsem vzal v nedávné objednávce. Chtěl jsem si vyzkoušet, jestli jsou karty slepené a jak vypadají a jestli se jí dá případně nakoupit víc, že bychom je přidali na kusovky do nabídky. Pro mě si hlavně zaspomínáme u těch Leaf a Upper Decků, vlastně Leaf 97.8 a Upper Deck 5.6, to jsem tak začínal vlastně sbírat, nebo to byly karty, které byly dostupné v době, když jsem začínal sbírat. Pak tu máme Premier Hockey 3-4, ty byly oblíbené, Skorečka, těch jsem tolik neměl, nebo v té době, vlastně v 98.9, když jsem sbíral nejvíce, tak to byly takzvaně už jakože staré karty, které nikdo z nás moc nechtěl. Teď jsem za ně rád, takže si to otevřeme, co tu máme, Skore americký 92-93, právě Premier Hockey 93-4. Leaf International Stars, americkou a kanadskou verzi a francouzský Upper Deck Series 95-6 série 2. Takže si dáme ty skóre, tam by nás nemělo nic překvapit. Může tam být insert USA Greats, ale jinak by to mělo být vesměs řadovky, ale za tu cenu v tom množství se to vyplatí a zazpomínáme na nějaké supermana. Tak, takhle karty vypadají. Papírové Mike McAfee, Dave Lowry, máme první slušné jména, Pat LaFontaine, a super, Pavel Burek, kterého určitě nemám ještě. Je to vždycky radost se na kartu v tomhle stavu do sbírky z těch starších. David Volek, český hráč, taky super, Peter Zezel, Don Sweeney, Martin Želinas, Phil Housley za Winnipeg Jets, David Bruce, Joe Cirella, Lucien Deblois, Tony Amonty, nevím, jestli to nebude rookie karta, za Rangers, Steven Rice, a tady máme subset s Brianem Leachem, Dream Team, hezky, a Dave Hanan, tady mám to Amontyho, 91-2 už za Rangers hrál, 69 bodů v nováčkovské sezóně, teda hodně super. Tony Amonty za Rangers s číslem 93, většina z nás je bude pamatovat spíš z Chicago. Takže tady velká spokojenost, pěkná jména, Pavel Bure. Tak, teď si dáme teda OPG Premier, vlastně vycházeli ještě Tops Premier, OPG Premier jsou kdyby kanadská verze. A rozdíl je v tom akorát, že máte navíc ten stejný tak vzadu s kanadské, jako v kanadské, nebo ve francouzském provedení, tak. A co bychom tam mohli najít? Jsou Premier Finest, první z prvních karet, ale nejsou na tom nic moc jména. A myslím si, že bychom měli mít možnost mít i Premier Gold, kde vlastně máte dole ten proužek ve zlaté barvě, paralelní kartu, a to máme teďka hnedka tady na začátku. V té době parádní novinka v podobě Anaheimu Mighty Ducks, a tady je Todd Even na goldce. Jsou malinko slepené, tady Kevin Love za Rangers. Tenhle ten subset jsem měl hrozně rád. Tu vlajku na pozadí, tohle je moc pěkně vyřešeno. Gary Roberts. Tady máme dál John Cullen, Randy Canivars, Jirky Lume, Paul Laus, Greg Johnson, Joe Junot. Vlastně tady můžete vidět, tady to končí tou tečkou a vlastně začíná ten stejný text ve francouzštině. To je jediný rozdíl, jak poznáte OPG a Tops od sebe. Tady parádní Jeremy Roenick. Tuhle kartu jsme měli strašně rádi. Tady tenhle ten postoj, ani nevím proč to bylo považováno za něco výjimečného. Každopádně v té době jakákoliv karta Dominika Haška byla výjimečná, takže tady Dominik Hašek. Stuart Malganaus. Pět Peter Zezel.
Dvakrát ze dvou balíčků a Jeff Daniels, takže to je taky super. Na Goldce mohlo být trochu lepší jméno, ale... A první rok Dax to je? 3-4 měli první sezonu? Nebo 2-3? Takže tak mě opravte. A Rounik s Robertsem a Dominik Hašek, takže taky velká spokojenost, to je prostě paráda si zaspomínat. Tak, teď na co se nejvíc těším, jsou tyhle ty Upper Deck Series 1 a jsou to právě také ve francouzské variantě, což jsem moc nenašel, jaký by měl být extra rozdíl. Každopádně inzerty tam jsou stejné a parálky Electric Ice a známe projektory freeze frame jako 35 Uncold Electric Ice, tak uvidíme, jestli se nám něco z toho podaří. Tady tyhle ty zajímavé balíčky. Vidíte, vlastně jak to je trošku jiný materiál. Takže karty budou v pořádku. Tak jdem na to. Rob Pearson a tady máme první subset. Já mám to celý. Aha, tak to otočíme. Hezký, tak to mám velkou radost. Mario Lemieux, Electric Ice paralelka. Nejsou to bohu jak ceněné paralelky, ale prostě... A když na tom je Mario Lemieux, tak si myslím, že ta hodnota bude hodně zajímavá. Takže to se nám povedlo náramně. Zase to... Tak tohle je novej styl ještě. Kromě otáčení. Jo, tady. No a Chris Pronger. Podívejte se na to, tak to je úžasný balíček pro mě. Mario Lemieux, Chris Pronger. Pronger tam jde určitě do sbírky. Tak a teď si to ještě párkrát přetočíme. Esa Tikkanen. Tady. Brad Hedican. Craig Johnson. Další otočená karta je Bob Corkum. Craig Billington, neples s Billingtonem ze St. Louis. Já si ho nejvíc pamatuju teda za Washington Capitals v pozdějších letech. Corey Milan a tady tenhle scouting report Mikea Milburyho a na něm Keith Kachuk, kterého jsem svého času taky chvilku sbíral, ale ten sbíral z dětství, měl asi spoustu různých sbírek. Takže paráda, neskutečný balíček. Obrovskou radost, Chris Pronger, Mario Lemieux na Electric Ice. Super, tak tohle se hodně povedlo. A teď jdeme teda na ty Leaf 97-98, to jsou International Stars, které vlastně mají novou kdyby technologii takzvaného toho stříbrného pozadí. Jsou tam holoparalelky do 250. A jsou to vlastně stejné karty, jak vycházely Leaf, které byly bez toho stříbrného pozadí. Nejsou to jako paralelky, ale to vlastně stejný design, stejná fotka, jenom změněné to pozadí a ještě pak existují teda ty paralelní varianty. Jsou tam inzerty, banner season a podobně. Dokonce je tam možnost vytáhnout jersey kartu Erika Lindrose. A ty inzerty a to mi přijde, že jsou stejné jako v Leaf. Nevím, jestli, nenašel jsem víc, takže pokud někdo víte, klidně dejte vědět. Našel jsem, že by tam jsou jenom, že by tam měly být jenom ty paralelky, ale jsou tam ty fraktal paralelky z Leaf a myslím si, že jsou to ty stejné, proto v checklistech se uvádí jenom ty international karty. A je to rozdělené teda na americké a kanadské, nebo USA Euro, že američtí, evropští hráči a kanadští hráči. Takže si dáme Ameriku s Evropou první. A tak si pěkně bych si mohl ty balíčky schovat. Tak. Takže, takhle vypadají vlastně řadová karta z Leaf, vypadala úplně stejně, to neměla ten nápis, tady máme Alexej Jašina, takže tam je Russia a to stříbrné pozadí. Alexander Mogilny, další ruský hráč, Američan Scott Lechans, další Američan Brian Holzinger a další Rus a tady už mám opět radost. Pavel bude podruhé dneska, takže tři balíčky, nebo čtyři balíčky, tři karty do sbírky, takže perfektní a Oleg Tvrdovský, Ukraine. Takže super.
Nepovedla se teda žádná ta paralelka ani insert, ale povedla se aspoň Pavel bude na řadovce. Teď je takové plastové obaly. Tak. A tady budeme mít teda kanadské hráče. Je teda chudáci to trošku schytali. Bohužel. Chris Phillips, Vincent Danfus jsou na odpis. A Owen Nolan, Felix Potvin, paráda. Dino Cicerelli a Jeff Sanderson, to byl malinko slabší balíček, teda Felix Potvin je super. Škoda toho poškození, ale i tak hezká. No, za mě jednoznačně vítěz a prdek Series 2. Vlastně jsem se ani nedíval, jestli je to nějaká ta francouzská varianta, ale nevypadá to. Teď nevím, jestli jsem opravdu bral French, ale přijde mi, že ano. Že to je tady vlastně i francouzsky. Tak se ještě pak podívám, nebo jestli ty řadovky jsou jinak. Ještě to nastuduju, to jsem úplně si nezjistil, jsem se díval, jaké tam jsou inzerty a podobně. Takže za mě velká spokojenost. Vím, že si z toho můžete vzít to, jaké balíčky si případně koupit, že ty premiéry a score, nebo vlastně všechny, neměli jsme jediný problém se slepením, akorát ty International Stars tam byly malinko buchlí, ale to se prostě může stát, že to někde spadne při přepravě, nebo bůh ví kde. To škoda, naštěstí to nebyla žádná vzácná karta, která by se poničila, ale vždycky to zamrzí. Každopádně to neskazilo to nadšení z toho otvírání, opravdu mě to bavilo, mám se na poslední retro balíčky také líbily, takže příště si zase něco nachystám a nevylučuji, že zkusím znovu nějaký z těch starších balíčků. Možná i to koupíme ve větším množství, aby jsme doplnili karty tím, že jsou všechny v pořádku, tak se to kolikrát docela vyplatí. Všechny karty, kromě teda těch, co si dám do sbírky, najdete v tržišti na našem webu absolutcardcollector.cz. Právě tohle video přidávám zároveň s tím, že procházíme i další starší karty, které máme na přidání a přidáme je zároveň s tím, tak aby jsme doplnili hodně premiéru, skóre, případně nějaké upper decky, co tady máme. Takže mrkněte do tržiště, kde my máme přes 140 000 karet, dalších asi 160 000 je tam od ostatních sběratelů, takže určitě máte z čeho vybírat. My si dáme soutěž, kdy každý měsíc soutěžíme o nějaké boxy, které rozdáváme našim odběratelům. Takže stačí být odběratel, napsat do komentáře pod toto video díky za soutěž a dva z vás získají tenhle box Expectations Road to the Prague od Legendary Cards, je to reprezentační box. Vlastně v posledním videu jste mohli vidět, co parádního se z toho dá vytáhnout. Zvolili jsme to symbolicky právě v době konání mistrovství světa a rozdáváme i další ceny od našich partnerů. Ostatně podívejte se sami detailně na naší soutěž. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí. Nezapomeňte tedy dát odběr, mějte se krásně a ahoj.